Stavba okružní křižovatky u čerpací stanice ONO v Sokolově začne ještě v letošním roce. Ve výběrovém řízení byla vybrána firma, která během 12 měsíců stavbu provede. Kruhový objezd u křižovatky ONO je společným projektem kraje a města Sokolov. Už je vysoutěženo, ale soutěží jsme zjistili, že město Sokolov bude muset navýšit částku o 2 miliony. Takže proto jdeme do zastupitelstva se žádostí, aby nám zastupitelé uvolnili vlastně ten závazný příslib ještě o 2 miliony na příští rok. Město Sokolov bude financovat chodníky, přechody, osvětlení, takže my tím získáme i vlastně přístup bezpečný pro Sokolováky do této lokality. Z 5 uchazečů nabídla vítězná firma částku 28,7 milionů korun. Podíl města Sokolova by měl tvořit na místo původních 9 milionů zhruba 11.